každý krok je zásadní. Krok jako základní pilíř Tai Chi chuan. Jakýkoliv postoj a postoj nás učí primárnímu uvolnění boku a kyčlí a rovnému držení základní osy páteře. Každý krok nás učí mocnosti zakořenění a podstatnému základu pohybu, přes který plynule vedeme váhu v celistvé stabilitě těla. Ukročíme-li, je to vedený pohyb, na kterém můžeme stavět. Ať už se jedná o stáhnutí nohy z kroku zpět, anebo podrobení nohy otisku váhy celého těla. Krok musí být lehký, nenásilný, úsporný i přesný. Zásadní je povolení kyčlí po dokončení našlápnutí. Toto povolení nám jasně signalizuje rozložení váhy. Poté se dá pokračovat v jakémkoliv pohybu. Nikdy se tedy nejedná o krok ve stresu nebo krok v důsledku ztráty rovnováhy. Vždy je to krok, který je krokem. Kráčejme bez strachu a s rozmyslem dále. Nakračujme jako kočka smyslí lva.